Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska to bude reakcia na Fizzyho video. Ideme na to. OK. Bro. Jeho hodnotu. Takže jestli chceš vidět, komu se to povedlo a měl Brainrot nejdražší, tak sleduj. Tak jo, máme tady dnešní první způsob a já věřím, že tohle vyjde. Jak můžete vidět, mám vlastní Brainrot obleček, ještě tenhle klobouček, takže si ho nasadím. Tak to vôbec nemôže byť Brainrot. A Spaňáčka musí určitě obalbudit, protože já si taky vlastně ten Brainrot postavit, takže tam patřím. Takže doufám, že mi tam pustí. Jsem opravdu vzácný. Tak jo, můžeme vyrazit. Keby to bolo podľa hry, ide na pase, takže už teraz vyzerá tak. Ty nemáš ani žádnou hodnotu, já si tě tam nebudu brát. Takže běž, běž. Ať už tady nevidím. No, nevyšlo. Tak toto je ale celkom chytré. Takže já ho zkusím vyměnit za nějaký vzácný Brainrot. Potřebujeme tenhle ten lucky box, a přitom tam nebude mít vůbec nic, takže ho trošičku. Chat, všetky Brainroty sú kartony, takže aj tak nemáš žiadnu hodnotu, ani jeden Brainrot. Skenneme, ale doufám, že to se mnou bude chtít vyměnit, tak to jdeme zkusit. Ahoj kamaráde, koukám, že tady máš krásnou bejsku a já Prepačte. speciální nabídku. Chtěl bych vyměnit tenhle ten lucky box za nějakýho tvýho Brainrota, třeba tu švejku Prepačte. na tom dole. Jo, to je hodně lákavá nabídka, jo, asi o tom popřemýšlím, počkej. Asi jo, beru to. Jo, můžeš to mít klidně nějaký secret, tak otevřeš mi bejsku. Tak, já ti to předávám a já si ho jdu teda vzít. Dobře. Tohle teda si, jo, to je on, přesně dám. Kamo? A užij si lucky block, čau. Ahoj. Super. Tak to je... Ale tady nic není. A teraz kde s tým pôjde? Fejkový lucky box, bro. Do svojej bejsky, alebo... Koukej, co jsem ti přinesl. Ale počkat, co to tady máš? No to jsou nový produkty. Chat! Tady různý všechny produkty On vymení nejaké chipsy za Brainrota. jsou vážně luxusní. Každopádně tady máme i nový fizzy drinky. A kdybyste je chtěli ochutnat i vy, tak je seženete v nejbližší večerce nebo na stránce physishop.cz. A schválně vám ani nebudu Ja som ich ešte nemal, takže keď chcete ich vyskúšať, choďte do tej večierky. No na Slovensku neviem, ale keď ste v Česku, tak tam budú. 100 milionů, jo, tak to mám pěkně vidět. Všechny rozsekám. Teď jsem na řadě já a teď budete koukat, protože jsem převlíklej jako instalatér a mám tady i tuhletu Chat, bro, to nemôže byť, že inštalatér, keď proste tá bejska sa nedá, prakticky zničiť sa nedá. No ide vidno, že to není podľa hry, no nechajme pozerať. Takže doufám, že se mi podaří mu něco ukrást, protože budu dělat, že jsem mu na něco rozhodl. Takže doufám, že mi otevře bejsku a já mu ukradnu nějakého secret Brainrota, protože Brainroty mám fakt rád. Schválně napište do komentářů, jakýho Brainrota máte nejraději. Já mám rád asi tralala, nějakého úplně brutálně Kamo. Takže jdeme na to. Čau kámo, já jsem opravář a zjistil jsem, že ti na bejce teče voda, ale potřebuju pomoc, pojď za mnou. Chat, jak mu na bejske môže tiecť voda? Tady počkej, co? Já jsem zjistil, že jsi zapomněl nářadí, takže musím zpátky, počkej tady, jo? Počkám tady. Kámo, on mu fakt... Čo bere Tung Sahura? Tung Sahur je slabý Brainrot, podľa mňa. Nezo tam vrať, nic jsem ti neukradl, jo, dobře. To mi vrať ho tam a zmiš. Pardon. Běž, tak lidi, můj další způsob bude naprosto geniální. Sledujte, mám tady tuhle ceduli, na který je jasně napsáno, že jsem si za 39 robuxů koupil odemčení bejsky. No a to... Kámo, to nemôže fungovať, čak nie sme v Robloxe. Doufám, že poslechne a pokud ne, tak mu řeknu, že na něj zavolám Artemidy. No, držte mi palce. Jak by mohol nejaký Fizzy zavolať, prepáčte, reklama,
Jak by Fizi mohol zavolať adminov, to nedáva zmysel. Dobrý den! Ahoj. Já jsem si to sice vyvedl do boxu, koupil to, že se můžu dostat k vám dovnitř. Tak to vyzkoušej. Ale byste mi to otevřít. Ať se otevírat nebudu. To je moje pejska. Dobrá, tak já se tam nějak zkusím dostat. Můžeš to zkusit? Ne, nejde to! Myslím si, že ti to určitě nevíde. A vy mě tam nepustíte? Já určitě ne. Ne, to si děláte legraci, prosím! Ne, to jsou mý brainroti. Ach jo, tohle by nevyšlo! Byl to zbytečný kup, takže běž! Kamo, jak ho vyhodil. A musím říct, že tenhle ten způsob se mi fakt líbí, samozřejmě, že jsem ho vymyslel. Chat, napište do komentárov, či vyzerá jak sami z hry. Koľko by ste mu dali 1 až 10, že jak vyzerá. Protože jak můžete vidět, tak jsem se přeměnil do takových kostýmů a schválně, jestli poznáte, kdo to je. Ano, přesně tak, je to majitel hry Steel Brainer, takže teďkon si nabarvím obličej na žlutou a pokusím se Roblox Kamo. s tím, že jsem majitel a potřebuju hodem rychle, musím brát nějaký brainer, protože je s ním nějaký problém. Doufám, že mi na to skočí, ale myslím si, že by mohl, protože vypadá úplně stejně. Jenom si teda nabarvím ten obličej, jak už jsem říkal, a můžeme jít za ním. Ahoj kamaráde, určitě. Kamo, on není ani žltý celý, takže to nevyzerá nejak sami. Víš, kdo jsem? Dobrý den, vy jste majitel hry? Ano, přesně tak. Takže mi dáte nějaký brainroty? No, přemýšlím, že bych ti je mohl dát, ale má to jednu podmínku. Musíš mi otevřít pejsku, já ti odnesu jeden brainrot a přinesu ti úplně novej a lepší. Jo, tak to běžte, pane. Jo, děkuju, tak prosím. A vejdu, jo, dobrý. A který bych si vybral? No, vemu si třeba tohle a přinesu ti za něj úplně nejvzácnější. Napíšte aj, jakého brainrota by ste si zobrali z jeho bejsky, keby ste ho stretli v Robloxe. Ale podívej se, co jsem ukradl. No, ale já si myslím, Víťo, že když to otočíš, no nejsem si jistá, jo. Co? To má hodnotu jenom $1. No, tak to jsi úplnej noubík, Víťo, tohle bych vážně nechtěla. Ach jo, tohle do svý sbírky taky nechci, takže to sáhnuju. Ach jo, měl jsem si vzít nějakýho lepšího, kdo to měl vědět. Už tady čekám 2 hodiny a ještě jsem tady nikoho neviděl. To je opravdu divný. Budu čekat dál. Tak jo lidi, mým dalším způsobem je ten, No pred že vecma. se přivlíkl jako multimiliardář, ale přijedu Kamo. tam ve svým fáru, který je fakt luxusní. A zkusím ho podplatit těmahle Robuxama, protože jak je známo, Však tie Robloxy nie sú ani real. OK. tak doufám, že se mi to podaří a z jeho bejsky ukradnu nějakýho secret. Doufám, že to zvládnu, tak mi držte palce. Nazdar, kámo! Kamo, on sa šoupá tam. No nic. Ale mohli bychom mezi sebou udělat takovej deal. Já bych ti mohl dát všechny tyhle Robuxy a ty mi dáš všechny tyhle ty brainrot postavičky. To určitě ne, to ne. Kámo. Ty máš tak aspoň 3? Ani 3, maximálně jednoho. Jo, dobře, tak jednoho, tak já bych chtěl tamhle toho špioníra Golubíra. A kolik máš těch coinů? No, mám jich docela dost, podívej se, takovou mističky. Jo, možná, dobře, tak dobře. Jo, domluveno. Super, tak jo, já si jdu pro něho, jo? Tak si podali ruky. Beru jednoho. Jo, dobře, jednoho. Díky, kámo! Mám fakt radost, čau! Ahoj, já mám taky radost. A Lidko, koupí, koukej! No čau, ty jsi teda pěkně oblík, to máš nějaký kvádr, no ale ty chceš asi vidět, jakou to má hodnotu, co? Jo, a jsem totální bohač, tak doufám, že tohle má hodnotu úplně obrovskou. No, tak se podívej dozadu. Má to 200 milionů, to je docela dobrý. No jako jde to, no, ale furt to není lepší jak Vítě. No to jo, ale příště zkusím ukradnout něco lepšího. Máme tady určitý způsob. To trošku opoždění, ale to nevadí. Tento způsob je dokonalý, protože si nasadím tuhle masku. Chat, to vôbec nevyzerá jak Ronaldo. Že národnou zvoňáčka budu dělat, že tuhle hru hraju úplně poprvé. A budu doufat, že je fanoušek Ronalda. Vôbec to nevyzerá jak Ronaldo. A budu si moc vybrat A na začátek nějakou brainer ten postavičku. dres Myslím si, je, že tohle vyzerá fejkovo byť. snad nefandí Messimu. Jdeme to zjistit. Kto by odolal? Pestré príkrmy Hany sú teraz v Tesku so zľavou až Za 20 odberateľov
sa odhalím. Ronaldo! To je výborný, já jsem v téhle hře úplně poprvé, jsem takový nováček, takže bych od tebe potřeboval pomoct do startu hry. No a chtěl bych od tebe nějakou brainrot postavit, třeba 2. Nedám si jednu, ale jo, to je fakt super, to jsem fakt nečekal, že tady bude Ronaldo. Super, takže ber. Třeba Saura. Tak jo, vem si ho, běž, hodně. Jak sa zakoktal k Sahura. Tak zlatý míč tohle. Ahoj, Ronaldo byl v mý bejšce. Ahoj, Anetko, to jsem já, Humej. No já jsem tě úplně nepoznala na poprvé, jak jsi měl tu Ronaldovou masku. No to nevadí, řekni mi, jaký ten tungáš má hodnotu. No tak to on já jsem teda taky zvědavá. Co 100 milionů, je to hodně málo? No, je to takový mit, no, upřímně, Vítě to měl lepší a zároveň i Domča. Nevadí, já si ho nechávám a můžu si vzít nějaký ty nový výrobky od Fiziho. No, tak mi tady nech toho Tung Sahura a vem si ty výrobky. Tak to nechci, já si všechno. Tak No, čau, tak čau. jo, no počkej. Tak lidi, je před námi další způsob a jak si můžete všimnout, pro tenhle budeme potřebovat tuhle krabici, protože já si do ní vlezu a Domča jako kurýr mě tam odveze. No, a OK, to by mohlo být. Podle mě. postavičce, že já jsem vzácnej brainrot, ale jelikož budu schovaný v krabici, tak se to nedozví a až se dostanu do výsky, tak vlezu a nějakej ukradnu. Tak jo, já tam vlezu a Rozvoz, čus, kámo, asi ti vezu novýho brainrota, ale vůbec nevím, jaký tam je. Já taky nevím, chceš to typnout? No možná tam bude 6-7, to by bylo fakt. Bro, to vyzeralo jak 6-7, jak to povedali. 6-7. Dobře, jdu na to. GG chat. Položím, ale je docela těžký, kámo, a já můžu asi mizet, takže beru si tenhle rulík a jdu čus. Dobře, děkuju. lidi, jak můžete A vidět, teď tak momentálně celé se nacházím z plastu. uvnitř bejsce, takže to znamená, že tenhle způsob nejspíše vyšel, ale teď je na čase se dostat ven a vzít nějaký brainrot, takže budeme se takhle pryč. Oh, super, jsem tady, ale potichu, tak, a co bych tady mohl vzít? Oh, jo, třeba tohohle z toho. Okay. Super elefantiny, super, ten je mega vzácnej, takže ho beru. Ten by mal mať najväčšiu hodnotu. Pryč! A teďko sleduj! Získal jsem tohle! Fizi, tak tohle je mega hustý, tady jste jahodový stol a ten má snad největší cenu. Dobrá, podíváme se a je tam 500 milionů! Wow, Fizi, tak ty držím ti palce. Ten najväčší zatiaľ. Zatiaľ je to najlepšie. Ale budu držet palce. Jo, super, tak vysledujte až do konce a já doufám, že se nikdo už do bejsky nedostane. Jsem tady s dalším způsobem a jak můžete vidět, připravil jsem si tady repráček a toaleťák. A asi si říkáte, že je to fakt divná kombinace, ale hned vám to Počkej, jak to může být? Budu pouštět zvuky prdů. Panáček si bude myslet, že potřebuju strašně na záchod a proto tady mám i tenhle toaleťák a pokusím Kámo. se ho donutit, aby otevřel svoji bejsku a já si tam mohl dojít na záchod, ale na záchod tam Bro, tam není ani záchod. nějaký vzácnej Takže jak by... doufám, že mi to vyjde, protože No, myslím, že to bylo na zem, ale to je dost nehygienické. mohl skočit. Čau, kámo, prosím tě, potřebuju pomoc. V mojí bejsce se rozbil záchod a já jsem sněd strašně moc fazolí, jaký brainrot mě rozbil a potřeboval bych si dojít do tvojí. To je mi opravdu líto, ale tohle je jenom čistě bejská, já tam mám svý brainroty. Ale já už to nevydržím, potřebuju fakt strašně moc, nemůžeš mi aspoň otevřít. To bohužel nemůžu. Ach jo, já ti za to nechám i ten toaleťák, teda co z něj zbyde. To mi je opravdu k ničemu, musíš si vybrat jiný místo. Dobře, tak nic, tak já... Hovoril som, že to nevyjde. Snad něco lepšího najdeš. Tak jo, lidi, máme tady další způsob a to bude ten nejlepší, co jste dneska viděli, protože tam půjdu jako hasič a doufám, že se mi podaří nějakého brainrota získat. Čo by tam hlásil, keď to nehorí? A že můžou skořet i jeho brainroti a kdyby se mi to náhodou nepodařilo, Aha. tak si tam vezmu i hadici a toho totálně postříkám a já si myslím, že odejde. Tak doufám, že nějaký brainrot na mě Okay. zbyde a já si ho vemu. Čau, kámo, všichni blízko, pojď se podívat. Jak pritom kričí. A kde? Tady! No tak to sa mu roztopí tá krabica, z ktorej je to urobené. OK, Los Traleritos za Mateo, dobré. Pryč, to je super! Anetko, podívej se, co jsem to vzal! No ty Domče, na to úplně koukám, tak ty jich máš asi nejvíc, ne? Otoč to rychle, ať zjistíme cenu. Jo, tohle má 300 a tohle 350, takže to znamená 650 plus 200 je 850, takže tuhle celou hru jsem vyhrál! 850, no vyhral. Tak to jsi vážně borec. Jo, tak to je super, vydejte odběr a mějte se, čus! Čaute ľudia,
napíšte, koľko 1 až 10 by ste dali mojej reakcii a zatiaľ čau!